já bych teda pokračoval dalším tématem tady v tom workshopu. V podstatě naším cílem tady je se společně naučit, jak objevit novou proměnnou hvězdu a jak ji protáhnout celým nějakým cyklem zpracování a analýzy až finálně nejlépe do nějaké publikace. No a s tím dalším logickým krokem, potom co jsme se naučili, jak tu naši proměnnou hvězdu najít v nějakých datech, jak ji identifikovat v katalogu, dalším logickým krokem je právě podívat se do dat, která jsou dostupná z robotických přehlídek, jestli v té dané proměnné hvězdě, na těch souřadnicích, kde jsme ji objevili, jsou nějaká dostupná další data, která bychom mohli prostě analyzovat, protože je jasné, že čím delší budeme mít časovou základnu těch měření, čím vlastně víc budeme mít těch dat, tak ta analýza potom se může významně zpřesnit. Já bych tady chtěl ukázat tedy jednak, na co je třeba si dát pozor při analýze dat z přehlídek, protože to bohužel není tak přímočaré, jak bychom si možná přáli. Hlavně se budu věnovat teda formátu času. A potom si ukážeme prakticky, kde najít data. Já tady budu mluvit podrobněji o nějakých teda vybraných nejpoužívanějších přehlídkách a zároveň potom ještě na konci upozorním na některé další. Tady ta prezentace je plná různých interaktivních odkazů a je myšlená spíš jako takový přehled pro vás, abyste potom měli při vlastních analýzách jako do čeho šáhnout, protože zkompilovat nějaké informace o všech těch přehlídkách je poměrně náročné, musí se prostě vždycky vlézt do těch příslušných článků, nějak to z nich vyčíst. Takže tady v té prezentaci měly být obsažené vlastně všechny nějaké základní věci k tomu, abyste byli schopni data z té dané přehlídky efektivně použít. A ta prezentace je dostupná na webu sekce Navar Astro, myslím někde v té záložce začátečníků, my tam najdete. Mě si můžete stáhnout hned a už v průběhu té prezentace můžete používat některé ty linky, třeba na stažení světelných křivek, které tam jsou. Nejdříve tedy, na co si dát pozor při analýze dat z přehlídek, k tomu času. O tom, co je juliánské datum, asi nemusím nějak rozsáhle mluvit. Je to prostě časový formát, který se používá zcela běžně v astronomii. Je to počet dní od nějakého data dávno v minulosti. Například včera bylo juliánské datum tady takové. Bohužel to není tak jednoduché, jak by se mohlo zdát, protože záleží na takzvaném referenčním rámci na místě, ke kterému je to měření vztaženo. To zkrátka dobře, protože my měříme ze Země. Země se v prostoru vůči nějaké proměnné hvězdě nebo nějakému jinému astronomickému objektu pohybuje. No a víte, že rychlost světla je konečná. My, když budeme zkoumat nějaký děj ve vesmíru, budeme prostě dělat jeho timing, budeme měřit nějaké časové značky, budeme prostě dělat nějaká měření a budeme k ním vztažené nějaké časové značky, tak to ovlivní samozřejmě to, kdy k nám ten signál přijde. No a jestliže jednou bude Země v jednom bodě své dráhy za půl roku bude úplně někde jinde vůči tomu měřenému objektu, no tak my budeme mít v těch datech samozřejmě nějakou systematickou periodickou chybu. Proto je dobré ten časový údaj nevztahovat k naší planetě, to jsou tady geocentrické juliánské datum, ale posunout ten referenční rámec do středu Slunce, geocentrické juliánské datum. Víte, že světlo to ze Slunce na Zemi trvá zhruba 8 minut, to znamená, že to je maximální amplituda změn, vlastně GED minus HED. A kdybyste si třeba vykreslili o minus C diagram nějaké proměnné hvězdy, se kterou se nic neděje, není tam žádné třetí těleso, nic takového, a ta hvězda by byla v rovině ekliptiky zhruba, tak byste stejně v tom o minus C viděli tzv. Lifetime efekt právě s amplitudou 8,3 minut, ale ten by byl parazitní, ten by byl prostě dán čistě jenom tím, že Země obíhá kolem Slunce. Slunce není v prostoru taky stabilní, celá sluneční soustava má nějaké těžiště, protože kolem Slunce obíhají planety, nejmutnější je Jupiter, Saturn, takže ty přece jenom s tím Sluncem trošičku hýbou. Proto ještě pro přesnější měření je lepší ten referenční rámec vztáhnout k těžišti sluneční soustavy, ale ta amplituda změn H1-B1 není zase tak velká, jsou to asi 4 sekundy. Potom ještě existuje řada modifikací, kde prostě se od toho juliánského data odečtou nějaké konstantní hodnoty, a je třeba vždycky jako dávat pozor na to,
jaké juliánské datum je uvedené v té dané přehlídce. Oni ty přehlídky mají často své vlastní modifikace toho juliánského data a pak je jako obzvlášť složité to nějak třeba dohledat. To bohužel není všechno. Ono je třeba taky dávat pozor na to, v jakém časovém standardu je to juliánské datum vyjádřeno. Obecně možná víte, že takové základní dělení těch časových standardů je dvojí. Jedno jsou atomové časy a to další jsou potom světové nebo sluneční časy odvozené od rotace Země. Zatímco atomové časy jsou rovnoměrně plynoucí, sekunda trvá opravdu jednu sekundu a jsou nezávislé na rotaci Země a na jakýchkoliv astronomických událostech. Je to třeba taj, atomový čas, který se počítá jako vážený průměr z různých laboratorních atomových hodin na Zemi, potom terestrický čas, který je posunutý, počítá jenom o nějakou konstantu, a potom barycentrický dynamický čas, který je opravený ještě o relativistické efekty na barycentrum sluneční soustavy, ale pro naše účely je to docela zanedbatelná korekce, asi 1,6 milisekundy. Ty světové sluneční časy odvozené od rotace Země, to je to, co známe vlastně ze své každodenní zkušenosti, protože v našem životě se používá prostě UTC klasicky a je to z jednoduchého důvodu. Prostě chceme, aby poledne bylo vždycky zhruba ve 12 hodin. A protože rotace Země zpomaluje a kdybychom se řídili tím rovnoměrným taj časem, tak by se to trochu hrozně rozešlo a my bychom prostě už vůbec se nějak jako tak přirozeně nemohli orientovat. Základní čas UT0 je synchronizován s rotací Země a proto zpomaluje, protože rotace Země je prostě nerovnoměrná. Zpomaluje kvůli výměně momentu hybnosti mezi Zemí a Měsícem. UT1 je opravený o vliv pohybu volu na zeměpisnou délku, no ale nejdůležitější je UTC, protože právě juliánské datum z našich snímků je založené právě na tomto časovém standardu. Ten je rovnoměrně plynoucí, stejně jako taj, ale udržuje se blízko UT1 přestupnými sekundami. To znamená, že se o taj liší o nějaký celočíselný počet sekund. Když se podíváte, jaký je rozdíl mezi tím úplně rovnoměrně plynoucím časem bez těch přestupních sekund, což je ten taj a UTC dnes, tak už je to asi 35 sekund, což je jako docela velká hodnota. Chceme přesně sledovat nějaké změny těch astronomických, v časování těch astronomických objektů, které nějakým způsobem pozorujeme. No a můžete si všimnout, že ta přestupná sekunda se do toho UTC vkládá zhruba jednou za půl roku. Dělá se to vždycky tak, aby rozdíl mezi UT1 a UTC byl, myslím, 0,9 sekund maximálně. Tady je tak schematicky nakresleno, jak to je s tím UTC a tím časem taj. Tohle to jsou prostě ty atomové hodiny, které plynou rovnoměrně pořád stejně. UT1, ten odchylka UT1 a taj se neustále zvětšuje kvůli zpomalování rotace Země. No a tady ta červená čára, to je ten UTC, který prostě běží stejně jako ten taj, ale občas se tam vloží ta přestupná sekunda. Je to hrozný chaos. Teďka se nabízí otázka, jak je teda vlastně ten správný čas, ta ideální časová značka, kterou mít v těch datech. Ukazuje se, že pro dlouhodobé studium vývoje nějakých astronomických jevů, které se odehrávají ale mimo sluneční soustavu, je třeba použít tady ten vzorec. Ten a mnoho jiného je popsané teda v tom článku, tam nad tím, kde je ta citace. V podstatě, když máte vaše měření v geocentrickém juliánském datu, máte tam časové značky UTC, což z pravděpodobnosti, která se od nás skoro jedné máte, protože v podstatě ta vaše CCD kamera je ovládána z vašeho počítače, který pravděpodobně je opravdu synchronizován na to UTC, tak je třeba přičíst tu baricentrickou nebo heliocentrickou korekci z UTC na ten baricentrický dynamický čas. No a potom je třeba ještě nějaká relativistická korekce, která není zase tak velká, je to asi jedna sekunda. To je Shapiro-Einsteinovo zpoždění, které prostě souvisí s tím, že Země se nějak pohybuje, speciální relativistický efekt. Shapirovo zpoždění zase souvisí s tím, že světlo prostě se pohybuje, že rychlost světla se mírně mění v závislosti na gravitačním potenciálu, kterým prochází. Jak postupovat? Já jsem vybral, jsem našel někde na internetu nějakou starší prezentaci, kde
navrhuje doporučený postup, ten je následující. Časové značky vlastní měření vždycky uvádíme v UTC. To je nevhodné z výše uvedených důvodů, protože jsou tam prostě ty přestupné sekundy, ale je to zažité a byl by strašný chaos, kdybychom to najednou začali dělat nějak jinak. Publikovat ty časové značky je nejlépe v baricentrickém čase, v tom baricentrickém dynamickém čase a s baricentrickou korekcí, ale když bychom nechtěli z nějakého důvodu v tomto čase publikovat, a většina lidí si myslím, že to ani nedělá, tak v každém případě třeba uvádět teda nejen ten referenční rámec, což docela vzorně dělají všichni, ale také ten časový standard, což nedělá skoro nikdo, ale je to velice důležité. Ještě důležitější je pro naši analýzu se souhlasit prostě formát času, ten náš, s tím, který má ta daná přehlídka. Když to neuděláme, tak potom může dojít k tomu, že když si třeba vykreslíme nějaký o minus C diagram, tak tam budou nějaké podivné posuny, které nebudeme moc jako vysvětlit. Ukáže se třeba nakonec, že to je právě tím, že ten náš čas se o to liší o nějakou konstantu. Tady nějaké užitečné internetové stránky, kde se můžete dočíst něco víc o těch časových standardech, o přestupných sekundách, a můžete tam také najít některé skripty anebo přímo online převodníky mezi jednotlivými časovými standardy. Tak, nějaké další záludnosti, které na nás číhají při využívání dat z přehlídek, jsou například následující. Každá přehlídka má nějaký vlastní fotometrický systém, používá nějaký třeba konkrétní filtr nebo měří ty data nefiltrovaně, ale to je třeba si dohledat, abychom věděli prostě, co ta magnituda, která tam je uvedena, znamená, a při analýze, při kombinaci vlastních dat z daty přehlídek musíme ty data nějakým způsobem homogenizovat. Další důležitá věc, na kterou se možná občas zapomíná, je apertura při redukci těch dat. Protože ty automatické redukční pipeliny z přehlídek používají různé clonky, ty samotné optické sestavy přehlídek mají různá rozlišení a vždycky je důležité kontrolovat, jestli prostě při té dané velikosti clonky, jak teda z té přehlídky, tak té naší, těch našich měření, jestli třeba není to světlo ovlivněné nějakou blízkou hvězdou. O tom tady konec konců už ráno mluvil Pavel Cagaš. Protože to může teda kromě zkreslení informace o celkové jasnosti a barvě samozřejmě, to třetí světlo vede taky k tomu, že se zmenší nutně amplituda změny jasnosti. To znamená, že my pak třeba si můžeme myslet, aha, tak tam se něco mění, ta hloubka třeba záchytu se zmenšuje, no ale je to efekt jenom toho, že třeba jednou jsme tam do té clonky zahrnuli nějakou další hvězdu. A nebo ji tam zahrnula ta přehlídka a my jsme si to třeba nedohledali, jestli to tak skutečně je nebo ne. No a teďka už teda nějak v rychlosti k jednotlivým přehlídkám, tak jednou první z nejvyužívanější je ASAS, to je polský projekt, který je na dvou stanovištích s poměrně malými dalekohledy v Chile a na Havaji. Ta jejich databáze volně dostupných světelných křivek obsahuje asi 10 milionů. Jsou tam objekty jasnější než 14. magnituda. To pokrytí je do 28. deklinace. Data do roku 2000 jsou ve filtru I, data do roku 2009 jsou ve filtru B. V současnosti běží i ten ASAS 3 Nord, který ale ještě není, ta data ještě nejsou volně dostupná, tam by měla být pokrytá i severní polokoule. Formát času, který oni uvádějí v těch svých měřeních, je tady uvedený. Rozlišení té jejich sestavy je 14 vteřin na pixel a ta světelná křivka, kterou si stáhnete, obsahuje magnitudy v 5 aperturách. Vy si pak z nich můžete vybrat, buď teda na základě toho, jestli je tam nějaká třeba blízká hvězda, tak aby jim to té slunky nepadla, anebo třeba na základě toho, která ta data mají nejmenší rozptyl. Když dohledáváte data z přehlídek, tak je dobré sledovat, vždycky v těch článcích je dobré najít graf tady tohohle typu, který vlastně znázorňuje, jaký rozptyl dat můžete na dané magnitudě čekat. Tady třeba vidíme, že když budeme mít hvězdu 13. magnitudy, tak ten ASAS tam bude mít rozptyl asi 0,1 magnitudy. Stránky projektu, popis formátu dat najdete tady.
A úplně ten nejdůležitější odkaz je formulář pro stažení světelných křivek, který už ten byl vlastně dneska neviděli, tak já ho ukážu. Vypadá tady takhle, tady prostě vypíšete rektascenzi deklinaci, ten formál je takový, že mezi těma souřadnicama jsou mezery, no a tady se vám potom objeví, jestli ta světelná křivka tam je nebo není. Já to nebudu dělat, abychom se moc nezdržovali, a tady je to poměrně přímočaré. Katalina Sky Survey, o ní byla taky dneska řeč, že ano? Máš času dost, jo, máš začínat až za 4 hodiny. A, můžu. Ještě ti nevěděl na čas před. Dobře, tak já to můžu teda zkusit mluvit nějaké souřadnice. Nejdříve to vypadá, když to nenajde nic. Žádný objekt s počtem bodů větší než 4 tam nebyl nalezen. Tento křivka tam prostě žádná není. Tak a teď přemýšlím. Ano. Ale na Asasa, na Supervazka Katalina, kde taky létá přes VSX, to je docela, to je docela velmi příjemný. To je pravda. Mm-hmm. Určitě, no. Akorát, že tohle je pro nový objekt, který ještě ve VSX není. No jo. Jako no jo, tak samozřejmě. Já teď chci najít nějaký objekt, který v tom Asasu je. Přemýšlím. Může bude nějaký tady. Tady dole je položka GetData, normálně si můžete takhle skopírovat ten datový soubor. Tady jsou data v těch 5 aperturách, o kterých jsem mluvil, takže z nich se potom dá vybírat. Potom je tady ještě nějaká třída A až D, která vlastně symbolizuje to, jaké to dané měření má kvalitu. To se pak dá najít v té dokumentaci, na kterou je tam odkaz v té prezentaci. Tak, Katalina Sky Survey. To je americký projekt, který je specializován na hledání blízkozemních planetek a nějakých optických transientů. Skládá se ze 3 středně velkých dalekohledů v Arizoně a Austrálii. Světelné křivky jsou tam dostupné pro 500 milionů objektů v intervalu jasnosti 11,5 až 21,5 magnitudy, to znamená spíš na ty slabší hvězdy. Pokrytí oblohy je kromě deklinací minus 75 až 70 a galaktického rovníku v podstatě celá obloha. Ta světelná křivka, kterou si stáhnete, obsahuje nefiltrovaná měření, ale tam ty magnitudy byly kalibrovány na V na základě Tuma's magnitud, takže jako můžete to považovat za Včko, ale je třeba na to myslet, že tam proběhla nějaká kalibrace a není to měřené přímo ve Včku. Formát času je tady ten. Data obsahují tzv. Blending flag, který značí, jestli ta měřená magnituda není ovlivněna blízkou hvězdou, což je jako velice užitečná informace. Zase stránky projektu a popis formátu dat. Formulář pro stažení světelných křivek vypadá tady tímto způsobem. To už tady ale ukazoval Martin, takže možná tady jenom zmíním, že tady si můžete, někoho možná svádělo, tady prostě překlikává mezi těma dvěma přepínačema. Nás zajímá vždycky ten první, protože tady ten druhý značí něco jako, že ta hvězda prostě byla nalezena jenom na jednom snímku, myslím, nebo něco takového. Takže to není nic, co by nás zajímalo, že potřebujeme světelné křivky. Podrobnosti zase tady v té dokumentaci. SWASP, to je britský projekt pro hledání exoplanet. Skládá se ze 2 robotických observatoří. Každá obsahuje 8 takových malých dalekohledů.
je supervaz severní, supervaz jižní na Palmě a v jižní Africe. Světelné křivky pro 18 milionů objektů v intervalu 9,5–14 magnitud a ty světelné křivky mají časovou základnu 4 roky, takže to je docela dlouho. Pokrytí oblohy je zase následující a důležité myslet na to, že data do roku 2006 jsou nefiltrovaná. Od roku 2006 je tam nějaký širokopásmový filtr. Rozlišení je 13,7 vteřin na pixel a co jsem tak jako vyčetl z těch článků, tak ideální apertura je během toho zpracování jich nějak vybrána automaticky prostě nějakým jejich algoritmem, což je teda podle mě docela nešikovná. Si myslím, že je lepší, že mají uložené více apertura, jako to má ten ASAZ, vy si to potom můžete vybrat na základě nějakých svých preferencí. Ta data jsou dostupná ve formátu jednoduché tabulky, to je heliocentrické orientské datum, kamera, magnituda a její chyba, anebo ve formátu FIT souboru, který je užitečný, protože tam najdete nějaké dodatečné informace, například na jaké vzdušné hmotě byl ten daný snímek pořízen, jaká byla vlhkost fáze měsíce. Takže když tam jsou nějaké ustřelené hodnoty, tak tu příčinu můžete hledat v těch dodatečných informacích v tom FITu. Tam potom je ale třeba si ty data mírně upravit, protože to už není jakoby taková pěkná tabulka, kde byste měli HED a MARC, ale ten tok je tam prostě ve fluxech, takže třeba to na magnitudu převést a není tam HED, ale jakýsi T-mid, který je ve vteřinách ještě myslím, takže je třeba to nějak takhle prostě přepočítat na to HED. Tady dole, můžu dotaz? Ano. To znamená, když se dívám na ten vzhled pro magnitudu, to je z... To je Poxonova rovnice plus nějaký jako shift asi. To je nějak překalibrované všechno na... Jo. Takže ty fluxy jsou přepočítané. Ano. To jsou jakoby fluxy čipu a to jsou přepočítané fluxy jakoby nelogaritmická, ale lineární jasnost nějaký. Ano, něco takového to je. No. Jo, děkuji. Oni tady naštěstí je to dobré v tom, že přímo v tom článku oni uvádějí tyhle vzorce, což jako je úžasné. Ale potom teda dole je to, jak vypadá ten jejich širokopásmový filtr. To je tady ten kostrbatý plnou čarou. Před tím rokem 2006 je třeba očekávat nějakou takovou propustnost té sestavy, jaká je tou čárkovanou čarou. Pro srovnání je tam ještě Tycho V filtr, který teda můžeme tady považovat za prostě Johnsonovo Včko, které známe, protože on je tomu docela podobný. Pro srovnání. Stránky projektu, popis redukce, Pavel by tam našel ty vztahy, které jsem ukazoval, a formulář pro stažení světelných křivek je tady. Tak, tady na tom workshopu je vlastně naším cílem postupně analyzovat jednu proměnnou hvězdu, novou, nově objevenou, kterou objevil Pavel Cagaš, a postupně ji teda protáhnout nějakým procesem. My jsme zjistili, že tato proměnná hvězda má dostupná data v tom svazku, takže já tady teďka ukážu, jak by se postupovalo, kdybychom chtěli z toho svazku stáhnout nějaká data. Ta proměnná hvězda má následující souřadnice. Myslím, že do toho svazku je třeba to zadat s tou dvojtečkou, jo, to tady dokonce uvádí. Tohle je teda ta aplikace, co se dělá v Turně. Tady už můžeme zmenšit, tady bychom si mohli zvolit i v jakém intervalu magnitu, to chceme hledat, to není zase potřeba pro tuto situaci. Tak tady nám vyjela řada objektů, které padly do toho rádiu. My ty souřadnice máme určené přesně, to znamená, že tady ta nejbližší objekt je skutečně ten, který nás zajímá. Kdybychom si chtěli ověřit, jestli tam třeba není nějaké zdvojení těch objektů, jestli třeba tady tenhle ten není taky ten stejný objekt, akorát prostě nějak jako posunutý v té databázi, tak je dobré si otevřít ten Aladdin, tam si skopírovat ty souřadnice a podívat se, která ta hvězdička to je. To je pro toho věření si myslím asi nejlepší. Potom tady jednoduše si můžete stáhnout ten FIT, o kterém jsem mluvil, anebo tu CSV tabulku. Když si ji stáhnete, tak získáte tady tenhle ten soubor, kde teda je tam ta magnituda, tady je kamera, jedna asi z těch osmi, které tam jsou na každé té observatoři, magnituda a chyba.
Je dobré to mít nějak jako rozdělené na ty kamery, protože třeba data, a to konec konců asi uvidíme v tom při zpracování, data třeba z jedné z těch kamer můžou být nějakým způsobem jako poškozená, takže pak bychom si tam zbytečně vnášeli nějakou chybu. Je dobré se na ta data podívat odděleně a potom uvážit, která teda do té analýzy zařadí. Konec konců tady se dá vykreslit potom, když se budete chtít na to podívat podrobněji, světelná křivka, kde si můžete vykreslit data z jednotlivých kamer, můžete si tady zkoušet různé periody a nějak se s tím prostě hrát. Tak, další známou přehlídkou je NSVS, to je americký projekt, soustava 4 objektivů na společné montáži v Novém Mexiku. Zase obrovská spousta světelných křivek, 14 milionů objektů, interval magnitud 8 až 15,5 magnitudy. Autoři té přehlídky uvádí, že světelné křivky objektu jasnější než 10 magnitud obsahují často velké množství saturovaných měření, takže zase k tomu přistupovat obezřetně k jasnějším hvězdám. Pokrytí oblohy, v podstatě celá severní obloha i skouskem jižní. Měření prováděli bez fotometrických filtrů. Vzhledem ke spektrální odezvě čipu je to nejvyšší teda joystovu R-ku. Rozlišení je 14 vteřin na pixel a při fotometrii použili fixní aperturu, která má velikost, má průměr 72 vteřin. To znamená, že data z oblasti kolem galaktického rovníku v mléčné dráze třeba zase brát z rezervu, protože tam bude asi velké množství těch blendovaných měření. Tady na tom spodním grafu si můžete zase udělat představu o tom, jak přesná ta data jsou na daných jasnostech. Tak. Když si v té databázi, a to za chvilku uvidíme, vyhledáte nějakou hvězdu, nebo nějakou jednovolnou hvězdu, tak si můžete prostě zaškrtnout pomocí nějakého jejich flagu, jaká data z té analýzy chcete už na začátku vyřadit. Je to docela užitečné, já to možná přímo ukážu tady v tom. Tak zhodou okolností ta čeká hvězda je i tady v téhle přehlídce, takže se na to podíváme. Tak zase souřadnice. Rádius je tady, myslím, v minutách. Třeba 5. Tak a tady si vlastně vybíráte to, co zaškrtnete, to tam nebude. To znamená, že tady máme zaškrtlé jenom saturované měření, saturovaná data tam nebudou. Kdybychom chtěli odstranit i ta blendenová data, zaškrtneme tohle. No a to, co znamenají ty ostatní flagy, tak najdete tady v téhle tabulce, případně pak tady v tom článku, který je tady pod tím odkazem. Tak, vystavíme to tam. Tady bohužel já jsem jako nepřišel na to, jak to nějak rozumně seřadit, protože oni tady třeba, já teda doufám, že je to seřazené nějak podle vzdálenosti od těch souřadnic, které jsem tam zadal, ale oni tady tu vzdálenost neuvádí, což je teda podle mě docela škoda. Každopádně ten náš objekt je tady ten. Pokud bychom to chtěli zase nějak ověřit, tak nejlépe ty souřadnice napsat do hladinu, podívat se, který objekt je který. Jirko, máš tu něco? Já bych dal, že zmenšíš radius. Jo, samozřejmě, to je pravda. Takže když dáme radius 1,5 minuty, tak už tam těch objektů bude mnohem míň a je tam jenom jeden. Super. Tak, tady jsou ta data. A vy si můžete normálně skopírovat tady prostě tuhle tabulku, která vám tady vyjede do nějakého textového souboru. Potom si ještě hodně upravit ke zpracování těch dalších softwarech, to pak ukáže Marek Zirka. Tady je nějaký ten flag, který prostě značí zase, jestli s těmi daty něco není. A zase se dá dohledat tady v tom článku, co znamená to kódové označení. Polský projekt Pure the Sky, zaměřený na pozorování záblesku gamma, hledání supernov a monitorování nějakých zajímavých aktivních galaktických her, proměnných hvězd. Jsou to dvě sestavy se 4 širokouhlými objektivy, které vypadají tak, jak na tom obrázku, v Chile a ve Španělsku. V současné době mají své stránky udělané poměrně nepřehledně, si myslím. Já jsem se v tom nikdy nebyl schopen jako úplně nějak dokonale vyznat.
Oni tam totiž mají nějak 3 databáze, kde každá pokrývá nějaké jako jiné období a teďka mě není úplně jasné třeba, ve které té databázi jsou data z jakého toho stanoviště. Ono, vy si tam můžete vybrat prostě z jaké to chcete kamery, ty data, ale zase každá má nějaké svoje vlastní kódové označení, jak poměrně obtížné se v tom nějak vyznat, pokud ta data chcete nějak využít. A taky mi nikdy nepřišlo, že by ty světelné křivky byly ještě paritní. Navíc oni měří bez fotometrických filtrů, vzhledem teda k spektrální podezvě té sestavy je to nejblíž asi Johnstonu Včku. Umlouvám se za kvalitu toho obrázku, ale bohužel v té práci jako neměli ten obrázek hezčí. Zase si můžete vydat představu o tom, jak jasné hvězdy s tím můžete nějakým způsobem analyzovat. S použitím této přehlídky vidíte, že to je spíš pro ty jasnější magnitudy. Tady to je šestka. Tak. Zase stránky projektu. Popis webového rozhraní, ten se docela hodí, abyste se zorientovali v té databázi. Tady mají popsané krok za krokem, co máte vlastně dělat, abyste vytáhli ty data z toho formuláře, který potom vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Na ty formuláře samotné potom najdete odkazy tady na té stránce, kde se dostanete prostě na všechny 3 databáze. Aha, tak jim to teďka z nějakého důvodu nefunguje. Výborně. Jsem se bál, že se tam tím můžu se nějak prokejkat. Neštěstí to vypnul. Tak to si pak zkusíte, až to rozjedou zase. Tak, data z družice Hipparchos. Družice Hipparchos byla určená především pro přesné měření paralaxy a vlastních pohybů pro stovky tisíc hvězd. Ty dostupné světelné křivky jsou zase pro hroznou spoustu objektů jasnější než 12,4 magnitudy. Jsou to poměrně stará data, 89 až 93. Ty měření byly prováděny fotometrem, jeho aperturu uvádí na zhruba 30 úlových vteřin. Fotometrie byla prováděna v širokopásmovém filtru, který byl speciálně na družici Hipparchos, ale je možné je přepočítat na Johnstonovi B a B podle údajů tady v té práci. Zase to je funkční link, takže když na to kliknete, tak se vám ta práce zobrazí, nemusíte ji hledat. Ta data jsou dostupná ve formátu ASCII tabulky, když struktura sloupců vypadá tak, jak je tam nahoře naznačeno. A formát dat je tady tenhle, ten formát času je tady tenhle, ten. Ovšem pozor, to B je D, které tam je v terestrickém čase. Není to UTC, jak u těch ostatních přehlídek, ale je to terestrický čas. To znamená, že opravdu pozor při kombinaci s UTC je třeba to jako se souhlasit pomocí těch příslušných přestupných sekund. Tady je naznačeno, jak širokopásmový ten AP je ve srovnání s ticho B a V, které zase tady v tom přiblížení můžeme považovat pro představu za Johnstonovo Bčko a Včko. Takže to AP je opravdu širokopásmový filtr. Tady na tom obrázku vpravo je vidět teda, jak oni mají uvedeno v článku nějakou aperturu toho fotometru v závislosti teda na radiální vzdálenosti od středu. To znamená, že je to zhruba těch 30 úhlových vteřin, tam už je ten pokles skoro na nulu. Když je nějaká hvězda prostě více jak 30 úhlových vteřin daleko od té vaší, tak si můžete být skoro jistí, že žádný signál z ní do toho fotometru nepadne. Zase nějaké užitečné odkazy. Můžu tady ukázat formulář pro stažení vykreslení světelných křivek. Tady tohle je obecně formulář na vyhledávání hvězd v tom Hipparcho katalogu. Já osobně používám, teď se modlím, aby to fungovalo, to je vždycky jako náhodný proces. Vždycky osobně používám tady tenhle ten formulář, který přímo vykreslí světelnou křivku. Výborně. Takže to si zkusíte každý na nějakém svém počítači. Prostě, kdyby fungovala Java, tak byste teďka viděli světelnou křivku objektu, který má heap označení číslo 1. Já to vždycky dělám tak, že se podívám do Symbadu, tam si najdu, jestli ten objekt má heap číslo. Pokud ho má, tak je k dispozici osvětelná křivka. A
to příslušné HIP číslo potom napíšu do okénka, které by se zobrazilo zhruba někde tady. A... No to je úplně se, jako to si s tím zase hrát celý večer, abych to rozjel. Ale to si zkusíte vám, že ho určitě funguje. Tady asi není jako by co řešit. Když si vykreslíte tu světovou křivku, tak se zase dá stáhnout textový soubor tlačítkem, které by si někde zde. Poslední taková nejznámější překvítka, kterou tady mám, tady s Tiffanou, je OMC. To je experiment, který byl na palubě družice Integral, která byla ke sledování optických protějšků doma za blesku, ale také pro nějakých 100 000 zajímavých objektů z nějakého OMC katalogu. Průměr objektivu toho OMC je jenom 50 mm a data pokrývají docela široký časový úsek, asi 6 let. Obsahují standardizovanou fotometrii ve filtru V pro hvězdy jasnější než 16 magnitud. Rozlišení té sestavy je 17,5 vteřina na pixel a v těch datech, která si můžete stáhnout, najdete vlastně zase tři různé apertury, které jsou tady uvedené. Data je možné stáhnout ve FIT souboru, který obsahuje teda ty tři magnitudy ve třech aperturách, potom nějaké efektivní FVHM, souřadnice hvězdy na snímku, potom sloupec, který obsahuje prostě zase nějaký flag, který značí, jestli je to dané měření nějakým způsobem poškozeno a spoustu dalších věcí. Ten formát času je v nějakém veritimu, to je prostě proměna, ve které to najdete, po kterou to najdete v tom FITu, což je baricentrický čas, ale zase s tím terestrickým časovým standardem, takže pozor na to. A v tom sloupci veritime je taky čas začátku expozice. Já myslím, že čas každé té integrace může být jiný, to znamená, že k tomu výslednému BED, které získáte z toho FITu, je třeba ještě přičíst hodnotu, polovinu hodnoty, která je ve sloupci, který se označuje tady takhle. Délka expozice je v sekundách. Problematiku využití dat z OMC popsali docela přehledně Zejda a nějakého kolega v roce 2011 tady v tom článku, takže to si zase můžete najít. Tam je to docela podrobně jako rozebrané. V podstatě jsou tam uvedené nějaké vztahy a jak s tím teda nějak dál pracovat. Formulář ke stažení a vykreslení světelných křivek najdete zde. Za chvilku se nám načte. A potom případně tady někdo udělal převodník těch FIT souborů, které si stáhnete do normální ASCII tabulky, ale to nedoporučuji z toho důvodu, že tam prostě najdete po tom převodu jenom tři sloupce a nemáte tam ten sloupec, který označuje nějaké ty chyby při měření, což je teda jako ne chybu magnitudy, ale ten problém s kolem, jak jsem tam měl naznačeno. Což je jako škoda, protože když ho tam máte, tak prostě víte, která měření můžete jako bez tím svědomím zahodit. Takže je lepší si otevřít ten FIT soubor a podívat se přímo do něho a ty data si vytáhnout přímo z něho i s tím dodatečným sloupcem. Tady je ten formulář, pokud znáte označení v té OMC databázi, tak ho můžete napsat přímo sem, případně potom zase rektascenze deklinace. Tady si potom vyberete, jestli prostě chcete, aby ty body, které se vám tam zobrazí, byly z každého snímku, nebo jestli chcete, aby se to nějak jako kombinovalo v 10-minutových intervalech a tak dále. Ty podrobnosti redukce a formátu zase najdete tady v tom přiloženém článku. Na závěr bych chtěl ještě tady promítnout slide s nějakými dalšími přehlídkami, kterých je teda celá řada, ani tady ten výčet není zdaleka kompletní, přehlídek je obrovská spousta, ale chtěl jsem to tady uvést, abyste prostě měli k dispozici nějaké další webové odkazy, kdybyste se v tom chtěli hrabat, jestli nenajdete náhodou data někde jinde, tak si prostě můžete vyzkoušet třeba všechny tady ty odkazy, které tu jsou. To je všechno. Děkuji Jakubovi teda za vydání. Ještě máme čas teda, takže na nějaké dotazy k tomu. Takže tak tomu super hostu, tam teda to končí opravdu jenom, ještě nepřidali nová data do Brna. Ani je nepřidají asi. Až už ne, jo. Ne, oni si je sisí pro sebe, že jo, protože tady to vlastně skončilo v roce 2008,
A od té doby ta přehlídka pořád jde. To znamená, že už je dalších 6 let jako v dispozici. Ale oni prostě to nedají z ruky. Co je důvodem této změny v politice, lidá odmítá? Nevím si. Když se to šlo, no. Jako, že jo? Nevím, kdy teda uvolnili tu první sadu v Kerenovce, jestli ty velký jsou vstupem. Oni tam měli nějak problémy s kapacitou a s nějakým tím úložištěm, protože to potom přizvěhovalo do Brna, protože Brno to jako zaštítilo. Ale proč tam nejsou ta nová data? Už si potřebovali tam to vyčistit, tu přehlídku, ale další. No, oni určitě chtějí na těch datech pracovat, že jo? Jako, no, já mít taková data v ruce, tak je taky nedám. Ale těžko říct, kolik lidí na tom maká. Mm-hmm. Jo, protože těch publikací na základě Sukrospu je fakt jako docela málo. Takže nevím ten důvod prostě. A tam jsou to, že tam jako primárně to je ten super dospět. Tam odměňování autorů podle publiky, to je výkazní. To je britský projekt. Jo, jo, dala pálo mě. No, to je spíš možná prosba než dotaz. Dělat hotovný soubor, kde by vždycky, jak tady na tom slajdu jsou pro danou přehlídku odkazy, ten hotovný soubor třeba i poslal do konference, já bych byl strašně rád, kdyby došel mail s takovým hotovným souborem, kde byly tyhle ty linky, protože to je hrozně cené, že když to člověk nedělá možnost než to googlit a strávit nad tím, co je vlastně formulář, co je to, to by bylo hrozně užitečné, to by bylo fakt rád. To byste mohli udělat na stránky sekce jako do nějakého odkazu třeba? Ano, ano, ano. Nebo i někam, kamkoliv prostě udělat takovýhle třeba, tam se podívat, když. Možná takovou obecnou poznámku, to se netýká toho, ale týká se to obecně těch přehlídek, že každý ale přehlídka to má ve svém formátu, na svých stránkách prostě nějak nesjednoceně a když to chce ten uživatel použít, tak prostě strašně musí nalézt do té dokumentace a zjistit všechny informace. To bude strašné, jako je prostě ideální by bylo nějak sjednotit a vymyslet nějaký jeden univerzální program, který by to dokázal skonvertovat do HJDO, magnitura, hotovo. Takže já vím, že to je komplikované, strašně z toho, že tam jsou různé ty problémy, ale takhle je to už jenom ten čas, když je v každé přehlídce jinak definovaný. No, kdyby se to aspoň dalo nějak snadno dohledat, tak by to bylo super, ale oni tam tak často třeba ani neuvádí ten časový standard, tak můžeme jenom doufat, že to je fakt UTC, jo. Aby ty lidi nezmiňují, že to mají nějak jinak, takže je komplikované. Ještě možná měl taky takovou malou poznámku. Vlastně, když třeba najdete hvězdu, kde budete mít data v různých přehlídkách, tak bylo potřebovat, že každá ta přehlídka měří v nějakým jiným spektrálním oboru. To není to vždycky Včko nebo něco takového. A ono vás to bude možná svádět k tomu, abyste ta data všechna zkombinovali a dělali třeba prvou analýzu na všech těch datech. Jo, a tohle je možné jenom pro vaši nějakou informaci. Třeba Sukrospu se dá docela dobře zkombinovat s Včkem, Johnsonským. No, to mám zkoušený, ale jakmile budete chtít vyrukovat do publikace s něčím takovým, že jste analyzovali jako kombinovaný set s nějakých dvou datových souborů různých, tak skončíte. Jenom to nevím. Takže to maximálně tak pro vaši informaci. No, on se to jako dá zkombinovat a podívat se. Budete mít další časovou základnu, jo, jako je to fajn, ale je těžký potom s tím jít někam ven, jo, a říct, zkombinoval jsem tahle data. Potřebovali jste udělat fakt rigorózní kalibraci těch dat, prostě naškálovat to, posunout a všechno ostatní, a to není úplně jako triviální záležitost. Takže spíše se tomu vyvarovat, a když vás to bude spadnit, tak jenom pro vaši informaci tohle to udělat. Proučili, jak říká Marek, proučili té periodové analýzy, se to dá prostě všechno posunout, třeba o nějakou průměrnou magnitudu, to každého datasetu, čistě na ty periody, ale pak je třeba jako fakt do toho zalít hlouběji a třeba, když se dělají nějaký modely ve FIB, tak v té novější verzi už jsou jakoby zařazené i nějaké ty obskurnější filtry, myslím, že v té původní byly nějaké Johnsonovy a Strongerovy a tak, ale v té novější už je třeba i filter z Hipparcha, takže nemusíte převádět pomocí té práce, kterou jsem tam ukazoval, ty data třeba na BAV, ale přímo ve FIB, když budete dělat třeba model, si zaškrtnete, ano, mám tady data přímo z Hipparcha a on už s tím bude počítat. Takže
když oficiálně chci napsat nějakou publikaci o nějaké svaté pravé vlněné hvězdě a zmíním si, že jsem vzal teda data z přehlídky, tak... Ne, to je v pohodě, to je v pohodě, ale jakmile zmíníš to, že si je zkombinoval, jo, takhle, jako tak máš problém, protože oni potřebuje všichni budou chtít vědět, jakým způsobem jsi to udělal, jestli ty si to jenom tak jako posunul od oka, nebo prostě jo. Pokud se vám podaří nějak to naškálovat a udělat, jo, tak je to super. Ale to fakt není jako vůbec jako nic jednoduchého tohle to udělat. Samozřejmě data z přehlídek, jo, použijte, ocitujte, v pohodě, není problém. Tak už vlastně bych jako našel nějakou teda proměnku, že jo, tam bych si doplnil tu řadu, že teda byla proměna i předtím, ale pak jako na základě těch dat vlastně si dodělat svoje pozorování, bych měl vědět, kdy bude to minimum třeba nebo takhle, ale potom se o těch datech nezmínil. Použiju pro tu kterou analýzu. Ale ne, to klidně můžete, jo? Jako fakt ta data si přehlídek používejte, to je volně dostupný, jo? Já jsem mluvil akorát o tom, že kombinovat data třeba z NSVS se SuperOSPem jako není úplně ideální nápad, prostě, jo? Jako dál dohromady, nebo ještě se s vlastníma, jo, datama tak. Samozřejmě tohle to používejte, to je, proto to tady ukazujem, že jo? Protože to je další možnost, jak zjistit tu periodu. Takže jestliže nejsou další otázky, tak teďka nastoupí Marek z KFK a bude nám povídat už periodové analýze.